který přišel včera. Pamaří ulice za večerního šera. Byl hezký a velice. Oči mu něžně planou. Jak se tak a když mu řeknu ano, tak tiše zašeptá. Vy byste podát seděla a nevydala hlas. A to jsem přece věděla a já vás varuju. Tak abyste to věděla, tak já vás...